Omlouvám se, pane, já nevím, jak se... Neser mě a drž hubu! A řekni slovo! Jedno jediný slovo! Halogenové koliminátory. Buď to budeš hrát fér, anebo vypadni! Speciálně dneska mě sereš na ento! Ejko! Ejpoj! Hovado! Co ty víš o válce? Byl jsi nějaký? Umíš si to představit vůbec? Sebr se ti do prdele! Fakt dneska skončíš špatně! Sebr se ti do hajzlu! Hovado!